Jsem si nalakovala nové krásné nechtičky. Se ještě trošku musí upravit, ale jinak jako v pohodě. Jo, tady jsem se asi něco čmárala na ruku a... Jo, teď to jsem si konečně ostřihala pravou. Možná si ji dolakuju, uvidím. Uvidím, jestli to, jestli tu pravou ruku nechám. Z vašeho pohledu je to levá, že? Ale jakoby moje je pravá. Levá je jakoby v pohodě nalakovaná, jako barevná už. A pravá, to je zatím jako jen tak, ostříhaný nechty. A uvidím, jestli dolakuju. A určitě připravu tady za mnou. Můžete vidět moji tabuli, kde jsem si vlastně dělala takové poznámky o knize Internetový marketing od Viktora Janoucha. Tak, takže to určitě se můžete těšit v příštím videu. Ale v tomto jsem se rozhodla, že bych mohla zkusit jakoby nějaký líčení zase. Jakoby nějaký beauty video s make-upem. Možná zkusím nějaký, jo, tady to oko už je celkem jako, už je to jako lepší, no. Už to za chvíli to už to bude pryč, naštěstí. Tak, to už se snad nevrátí, doufám, nikdy, jakoby. Uvidíme. A... Obraz budu malovat, až bude vhodná příležitost a chvíle. Ale jakoby mám to ready všechno. To je důležité, jakoby mít to prostě jakoby nakoupený, připravený. A už jenom záleží prostě na tobě, kdy se rozhodneš jakoby při jaký příležitosti něco prostě vytvořit. Takže jo, tak já jdu pro ten make-up nějaký, kde to mám. To mám. Upřímně, make-up už jsem si nekoupila jako asi 100 let, jo, novej. Mám furt to stejný, jakoby moc často se nelíčím. Naštěstí, jakoby nepotřebuju. Nokia? To není jakoby flip phone Včko, ale to je takový vysuvací. Možná někdo má to ještě doma. Takhle normálně. Normálně od T-Mobile ještě je to. Takže furt jakoby stejný tým, jo. By moc nemám ve zvyku jakoby měnit tým, jo. Jsem taková jako konzervativní, jakoby konzervativní kohout jsem prostě ve vodě. Konzervativní kohout ve vodě. Ale jakoby mám ráda změnu. Jakože mám ráda změnu. Prostě změna je život, jo. Tak, to je Nokia, nevím vůbec, je to už 2 megapixely, fotoaparát. A vůbec nevím už, jakoby, co to je za číslo, nebo jako to už si nepamatuju. To není důležitý. Jo, takže ještě něco. Ono má poslední žlutej a je ten takový světlozelený, průhledný. Tak co já jakoby vždycky dělám?
tak to je to, že svina jako ospalky, protože mně se strašně jakoby často dělají ospalky. Protože prostě se mi jako čistí oči asi často, nebo jak to říct. Jako pořád ty ospalky řeším. Dobře, tak. Řasy. I obočí mám celkem vytrhaný. Možná příště. Tak, na co se vrhneme? Tak, nejdřív můžeme... Já už tady mám jakoby make-up dneska, jo? Trošku jsem si už dělala make-up. A můžete vidět tady trošku jakoby... jak se tomu říká? Růž. Trošku jakoby... Takže... Mám pořád jakoby ten... Rimmel London Lasting Finish, jo? To už mám, prosím vás... Ježiš, já nevím, jak dlouho. Pak jenom trošičku si tam jakoby kápnu. Není potřeba to přehánět. To už mám, no dlouho, jako přes rok určitě. Říkám, já toho moc jako nespotřebuji. Možná si koupím nějaký krém proti vráskám, teda. Mám trošku jakoby... zvrásnělý čelo. Tady trošku jakoby normálně jako klasika, že už jakoby mi není 15, bohužel. Prostě přejedu jenom a... Tady, tady před chvíli jeli nějaký dva kluci na skateu. Nějaký skateáci. Máme tady skatepark někde. V Černošicích nebo Mokropsech, já teď nevím přesně, kde je tady ten skatepark. Takže kdybyste někdo chtěl dorazit, jako můžeme počilovat. Se podívat do skateparku, na pláž, můžeme něco jako vymyslet, kdybyste jako měli zájem. Jsem pořád na stejné adrese. Tak. No. Pohoda. Žádná věda to není, holky, jo? Takže tak a znovu teda trošku jakoby Miss Sport, jo, nic extra prostě fancy. Nic extra posh and fancy, to není. Není důvod, jakoby. Trošku tak. Jen tak, jako aby se neřeklo. Prostě se mi to líbí. Tady takhle. Tady ta barva a... Barva jako a... Ale říkám, jakoby nic se nemá přehánět, jo, vyloženě. Všeho s mírou, jo. Hele, holky... Všeho s mírou, ale doporučuji jako spíš bez toho míry, jo? Nebo bez těch mírů, takhle. Bez míru. Bez mírova, jo? Bez mírova, jako do mírova nikdo nechceme, že jo? Se dostat. Takže prostě žádný mírov, jo? Žádný mírova. Prostě nepotřebuješ míru, jo? Miroslava. Krále Miroslava nikdo nepotřebuje. OK? Tak. Aspoň víme, kde jsme. Dobrý. No jedna strana je možná trošku... A tak jako každá strana je jiná prostě, jo. Jako nikdo není dokonalý, jo, lidi. Hlavně to si uvědomte. Nobody's perfect, jo. Každou stranu prostě obličej máte jinou. A každý oko máte jiný. A tak, jako, prostě člověk jako není symetrický, jo, není symetrický. Tak, teď to mám, já to mám zase na tu pravou stranu, vidíte, prostě furt mi to padá,
furt prostě padám jako na tu pravou stranu, jako nevím vůbec proč. Je to možný, prostě furt ta pravá, pravá, pravo, pravo, pravice. Proč furt ta Amerika, sakra? Ta Amerika? Protože já čekám na tu zásilku. Uvidíme, jestli to dorazí. Tak jo, takže... jo, ještě tady mám takovou paletku, jo, Freedom. No. Freedom. Ajajaj, zase 12, číslo 12, jo? 12. London, UK, jo, takže zase prostě máme Anglie, Spojené království, United Kingdom. Jo. Londýn. Tam jsem taky byla. Na střední, když jsem byla, tak jsme byli v Londýně. S holkama to bylo fajn. Jako. Až na to počasí, jakoby větrný, se mi tam celkem líbilo. Ale že bych tam musela jako extra nějak znovu, to pane. Be free to make up. Be free to make up. Tak jakou vybereme, co? Which one? No. Přemýšlejte.